Magic for Herb, BAM. Dnes bych vám velmi ráda představila tento revoluční masážní přístroj BAM Magic for Herb od společnosti Vieda, který je přenosný a opravdu pro každého. Jak můžeme vidět, dostali jsme k němu takovéhle krásné balení, skutečně je kompaktní, pevné a přenosné, takže to, co slibuje, nám splňuje. Když si balení otevřeme, vidíme, že zde máme krásné přihrádky, vše je přehledné. Tak to už vypadá samotný přístroj, který si sem můžu položit do této základny, která je mimochodem i dezinfekční. Tady máme nabíječku a vytáhneme další komponenty, ke kterým si řekneme následně víc. Tak. Tento přístroj BAM, tedy Magic for Herb, je multifunkční, přenosný, relaxační, masážní a fyzioterapeutický přístroj, kombinující principy tradiční čínské medicíny a moderní technologie pro kompletní profesionální, ale i domácí péči. Co nám tento přístroj nabízí za funkce? Tak jako první je zde funkce impulzní. Ta probíhá buď těmito vodivými rukavicemi se stříbrným vláknem za pomocí tady toho kabelu, který zapojíme do přístroje a následně druhý pin dáme i do rukavičky. A nebo tato impulzní masáž, elektromasáž, může probíhat i za pomocí těchto elektrod, které také mohou napojit. Takže to je impulzní masáž, která zajišťuje zlepšení krevního oběhu, snížení bolesti a napětí, stimuluje metabolismus a lymfatický systém, podporuje imunitní systém, má vysoký kosmetický účinek a zlepšuje elasticitu pokožky. Zde máme neuvěřitelné výsledky, opravdu na jedno použití. Je to opravdu fakt neuvěřitelné doslova. Takže to bychom měli jenom v rychlosti opravdu k této impulzní masáži, kterou nabízí. Dále zde máme funkci heat, tedy teplo, nabízí nám tepelnou masáž, která probíhá zde touto masážní hlavicí. No a podporuje nám opět zrychlení metabolismu, uvolnění svalů, zlepšení krevního oběhu, úlevu od bolesti a od napětí. Jako další zde máme funkci vakuum, která probíhá zde, tady uvnitř v této dírce. A to podporuje samozřejmě detoxikaci těla, stimuluje nervový systém, uvolňuje svaly, zlepšuje krevní oběh a nabízí nám možnost gvaša masáží a podobně. Jako další zde máme možnost laserové terapie. Ta probíhá tedy tím kabílkem, který zapojíme do zadní strany přístroje. Laser zde má 650 nanometrů a buď nám tedy takto stále svítí, anebo když ho v přístroji zapojíme naopak, tak nám teď bude takto blikat. Ano? Tak. Tento laser můžeme zapojit také do telefonu, kde bude ale tedy stále svítit pouze, ale můžeme ho používat jako první pomoc. No a na co nám tento laser o vlnové délce 650 nanometrů je? Zlepšuje prokrvení, podporuje hojení, má antibakteriální účinky a je vhodné se s ním svítit do nosu, do uší nebo takhle do hrdla. A vlastně je tam ta blikající a stále svítící varianta pro vhodnější využití. No, jako další, co k přístroji můžeme mít, tak jsou tyto krémy. Jako první je zde bylinný masážní krém, který je pro masážní procedury a zabezpečuje hladký průběh a výživu pokožky. Lze ho použít na tělo i obličej, či případně jako obyčejný krém. No a potom zde máme tento regenerační krém.
který je složením podporující hojení a obnovu, opravdu výrazně prohřívá a uvolňuje tkáně, má protizánětlivé účinky a je vhodný pouze na tělo, ne na obličej, prosím. No a jaké typy masáží vlastně například tento přístroj hravě zvládne? No tak elektroimpulzní masáže, elektrorehabilitace, akupunktura, fyzioterapie těla i hlavy, gvaša masáže, baňkování, lymfatické masáže, masáže proti celulitidě, kosmetické masáže, tepelné masáže, lavové kameny, tujna masáže, moxování, laserová terapie a rehabilitační terapie a spousta dalších možností. Proč si vybrat tento přístroj Magic for Herb? Tak opět je to moderní technologie. Produkty FOHERB mají autoritativní certifikaci na území Číny, Spojených států, Spojeného království, Litvy, EU a spousty dalších. Tato firma patří mezi špičku v propojení tradice, vědy a možnosti dostupnosti pro širokou veřejnost. Dále přístroj můžeme používat z pohodlí domova. Je zde jednoduché intuitivní ovládání, je kompaktní a přenosné. Je zde možnost dalšího vzdělávání a lehce dostupná profesionální péče. Samozřejmě přístroj je také multifunkční. Spojuje 4 funkce, které se dají vzájemně kombinovat a tím docílit maximálního účinku a zároveň širšího využití. Například gvaša masáže, akupunkturní masáže, tepelné, propojené s baňkováním a spousta dalších. No a nabízí nám starostlivost jak o tělo, tak i o pokožku. Nejen, že má vynikající vnitřní účinky na svalstvo, nervový systém, kardiovaskulární systém, zrychlení metabolismu, zlepšení lymfatického systému, detoxikaci těla, ale jeho účinky jsou značné i v redukci celulitidy, pomáhá vyživovat a vypnout pokožku. Takže pokud by vás o přístroji zajímalo víc, určitě se mi neváhejte ozvat, případně se podívejte do odkazu níž, abyste se dozvěděli více o celkové produkci této společnosti Věda. No a kdo bude chtít, tak budeme pořádat i kurzy na používání tohoto úžasného magického přístroje. Takže se určitě na vás všechny budu těšit a mějte hezký den!